Monkey. Vánoce přišli dřív. Řekl jsem si, že udělám video jako malé poděkování za tady tenhle ten setup, co přišel. Tři bedny starých desek, možná nových, nevím. Byla nějaká chyba, takže mi všechno poslali. Díky moc ambasadoru a Aerovi za to, že to poslali sem a ne někam jinam. Takže díky moc. Ano, a koukneme na to, co tam je. Ještě jsem to neotvíral, nechal jsem si to až na sem. Teď jsem zvědavý, co tam bude, jaký dýhy a jo no, pecka. Oh yes, Christmas. Spousta zelených. Ne. Tady vidím. Je to zlamaný. Piknik! Where's the box? Another one. Nejtěžší si necháme nakonec. Jo, tak tomuhle rozumím. Uá, burpel. S tou fialovou je to prostě úplně nejvíc. Tyrkis. Yes, yes, yes. Tohle už mám málo. Tyrkisovou jsem využil hodně. Yes, celá fialová. Ještě jenom uprostřed, ale... No, tu grafiku jsem ještě neviděl. Já jsem měl v plánu objednat ještě. Win-win. Tady úplně vidím, jak prosvítá ta tyrkysová z obou stran. A je zlomená, takže mě to nebude úplně trápit. Another one. Na ně ještě ani není grip. No, to fakt bolí. Ježíš. Rozlepený. Ty vole. Taková škoda. No jako na jednu stranu mě to mega bolí, když vidím desky, které jsou nepoužitelné, že mám rozřezat a ještě vlastně na ní nikdo nikdy nejezdil a ani jezdit nebude. Ale na druhou stranu ten materiál je krásný, takže tady když vlastně je ta modrá, to vypadá vždycky úplně nejlíp, jak se to pak hodí do oleje. Orgasmus! Orange, to tu ještě nebylo.
To je full zelená. Check it out. I středovka. To je tak jamba? Fakt že jo? To je cool. To je fakt cool. Oh, modrá ze žlutou. Eno, tady si zdal fakt jako prácičku s packagingem. Škoda, jestli tebe nebalil každou desku, to by bylo úplně, vole. A tenhle design jsem taky neviděl. Ne, že by to bylo jako úplně jako plán, ale já už jezdím jakoby nějaký pátek jenom ambasador desky, takže... Ňam. Ale oranžová s černou. Martin Peck. Zabijácky. Tak tež, Martin Peck. Fuha. Ňam. Že pro někoho to je odpad, zlomená deska, vyhodit a nic. Ale pro mě je to už přes 5 let něco, co mě neskutečně baví. A ty barvy prostě člověk nemůže nemilovat. Takže fuha, spousta dalších projektů a už se na ně mega těším. Návrhy a let's go! Dík moc.